Co to hoří kaoty? Co to máš? Jo, ty jsi počural. Co lidi se jí to? Jo, jsem rád, že teda nehoří kaloty. Nicméně, až ti budou hořit kaloty, tak tady vlastně musíš nějak toto trefit. To znamená, jo, vypneš to, jo, já jdu pro matraci. Nějak to jako vypnout. A vlastně máme ještě možnost teoretickou. Počkej, moc to úplně vypíná. Jo, aby se to za, jo, dobrý. Aby se to zaplo, víš. Máme ještě teoretickou možnost, kdyby náhodou, že bychom přes to hodili plachtu. Tam jsou, že jo, nějaký plachty jsou. Kdyby náhodou. Kolik byl? To asi rezervní, ne? Asi jo. Tak, máš ty rezervní kolíček, Jituško? No tam už má tračku. Tak. Já si myslím, že krásné. Pane fotbalisto, je to krásné? Jo, bývalej. Bývalej, hele, pak se podíváš, je to krásný. A je to vlastně jenom Jitušky sídlo letní. Tady ten, tady ta nožička. Máme ji dobře? Asi jo. Že trošku víc tam doprava, to je moc podseknutá. Jakože takhle, takhle to podseknout malinko. Mně se taky vlastně, tak chcel by to asi trošku vycentrovat. No. To vycentrujeme. Tak já vám fakt, mám další a půjdu tam celý Potkanově a uklidím to tam, ne, po tobě. To pak můžeme udělat tak brigádku, až přijetím. Já jdu teda pro matracos, tady to máme. Máme. Ale opravdu, pane Žižo, asi to je ta střížka jako pan Tau, že vlastně už tam nebude pršet. Já si myslím, že jo? Určitě, to stačí tady, ne? To je impregnovaný, jak se to říká? Impregnace? Impregnace. Ty jo, ty máš normálně sexy čatičky. Fanouškové ti píšou třeba něco? Píšou ti fanouškové? Je to škádu pro matraci, dám tady vodu. A ještě hodím večer oko tady, večer oko. Ti přinesu světýlko. Jitoško, můžeš tam být světýlko? Světýlko bude mít. Ty jo, ty si dáváš. Ty si žereš. Já přijdu, budeš mít metrák, ty vole. Ty jíš, budeš metrák. Budeš metrákovej, vole, pozes. Libros A, 100 kilo. Já už jsem zase tady, já jsem ještě, když se postavil stan. Vedle baráčku, protože u mě je to pomalé letní sídlo. Já jsem přijel ty vodičky, jo? Nechybej. Je. Pane mistře, jak bylo znáš Jitušku? Hodně let. Ona byla taky také nepříjemná na dráze na lidi. Jak vám s ním vydržet? Ještě u něj večer oko, jo? Tak, sezeničko, pak si budeš tady ještě nějaký stoleček venku? Nebo něco? Abys nechodil až k Marušce, jenom je víš? Malý stoleček tady, ne? Malý stoleček třeba na vzduch. A nebo k Marušce, no. Maruško! Jo, tohle se to točí, no. Jdeš se podívat na letní byt? Já jdu se pro matraci, letní byt. Lábu se mi sedal vodu a vypadá dneska lepšej. Dneska je lepšejší, čověče. Ty jo. Do Brna, jste všichni chtěj? A víš o tom, že jsi byla až v Tokiu? Já? Jo. A co jsem tam dělala? Oni vlastně to sdíleli, ty příspěvky. Jo. Až v Tokiu. Si já to řeknu Lábusovi. Je tady pořádek jinak. Prosím tě, nejenom Maruška, ale vlastně i ostatní herci, až v Tokiu se to sdílelo, ty zápasy. Ale... V Tokiu! Maruško! Nehodíme oko na to? Do Japonska! Užovkou? Jak bychom tam měli dlouho? Počičky, krásný! Ty jo. Já vždycky kupoval jsem vždycky kvalitní boty a my si vždycky udělá na prstě, nebo díra na botě prste, mám dlouhý prst. No tak si ho usvědčím. Jedině, jsem přemýšlel. Hele, nebo si ho směl nechci. Ona se nemají sady za tím barákem a přikrývá to těma dveřma. Nebo dřeva. No, překliškou, kterou vás to koktám. Hele, nejdu pro matraci? Ty jo. Nechci si slanou vodu a nějaký písek? Jo, Jituško. Jo, Jituško, já mám deštník. Jituško, já ti přinesu slunečník, mám doma slunečník. A ještě si, jo, to je dobrý nápad. Já mám doma slunečník. A já si ještě na to dám slunečník. Takže už vůbec tam nebude svítit slunce, ale takhle. Letní byt tady má, Jituška. Podívej. Letní byt, tam je ta matraci. A ono si vlastně tu matraci bude moc posouvat. Akorát je někdo kaká, no. Maruško, nekakáš si tady? Ne. Maruška, dělej, vykakala se. Fuj! No, určitě. Ale dobrý, ale tohle tady není místo, kam by člověk zrnul. Tam je! Je tam někam mezi stromy. Tak jak chceš?
mezi stromy. Mezi stromy. Ty jo, tady se dneska pere, viď? Tak já jdu proto. Já jdu proto. Pro matraci jdu. A? Jo, pak ještě uvidím na nás večer oko. Nějak nám jde otrando s tím, viď? Kostým hudem. Jdu v terénu. A víš proč? Protože měli u sebe, co? No jasný. Prachy v prachu. A já jdu pro matracos. Kde domov můj? Kde domov můj? Tak, to je zajímavé, že prostě ujitušci, já si myslím, že to jsou fanouškové, nebo třeba lidi, kteří jsou, přijedou na nádraží, mají nějaký přestup a mají hodinu čas. A já si myslím, že oni tam chodí prostě ujitušce srát a přikrývají to nějakým prkínkem. To je můj názor, druhý nemám. Kámo, on se tam sere a přikrývá to. Hlavně, že jsme dávali Brosovi, vole. Ono dělá kurva to samý. Ona nepůjde na záchod, ale to je prostě naše ujituška. Já si nedokážu se představit, že když Jituškou trávil nějaký time ve vlaku a ona přišla ke mně jako průvodčí. Lísták! Prosím vás! Já kurva, pojď tady, jít v tom vlaku do prdele. Lísták, ne? O, nazár, vole! Jít do píči, vole, odnažte okna! Zastraný léto, do prdele! Už to by byla zima! Jít! Takže můžeme vlastně tady, apelujeme na pana Boha, aby přeskočil jaro, léto, podzim a celoročně tady nechal zimu. Jituško. A my jdeme open. Teď mi napadlo, kdyby celá Jituška měla lodičku, na tom měla matraci a vlastně by se ukotvil tady uprostřed, tím pádem vlastně by měla stín. Je to taky ne, to taky ne stín. To je, ne, to je píčovina, to je střih. Podmo si postavit stan. Možná do bažiny tam taky by já mohl. Ne, tam bude prostě zjat sluníčko. Ty vole. Zemlianku vykopat, ty, on má díru. Wow, yes, takže bych měl schůdky díru. Wow, tak to je nápad. To je hnedka navrhnu, ty, já to navrhnu. Nice, matracová hulínka, jo, vidíš to? Takže mohla si můžeš vytáhnout a vlastně si otáhnout do západní Německa. No, taky není špatný nápad, ale jak šlo. A víš, potáhnu do západní Německa, tam přechrupne a zase potáhne zpátky. Tady vlastně akorát uvidíme jednou za rok. Ale je to Jituška. Já jsem rád, že jsem to s ní dal na tom hotelu, jo. Už ji znám. Já bych se asi vole fakt vytočil, ale nějak jsem držel nervy na úzdě, měl jsem toho poměrně hodně. Zařizování, že jo, tamhle tohle, něco jsem furt řešil. Lísky soutěže posílal, tamhle tohle. A dali jsme to, lidé. Dali jsme to. Ale když si vzpomínu na Chorvatsko, tak jako Chorvatsko to mělo hodně zabrat. Tu. Chorvatsko mě stálo 2 roky života. Zestárnul jsem 1, 2, 3. A my jsme bratři, zdravíme Karlovska. A je to tady. Letní byt Jitušky. Ty jo, Kočany tady makaj. Ty jo. Dneska jedete pecky. Jituško, tady tu matraci nesu jednou rukou, vidíš? To je od tatínka jednou rukou. Tatínek posílá, že tě miluje. To si s ní pak dělej, co chceš, já ti dám, bude hezká. Až si zatáhneš, tak si zbude. Chceš si zkusit jako lehká? Věřím, no. Hele, jedním rukem. Tam někam, já nevím kam. Teď Jituško, tady máš stín, absolutní stín teď. Teď tady máš stín, Jituško. Teď. Vytáhni si tu, ten, no od toho stanu, tu tašku si vytáhni. Někam si to třeba dej. A ty količky tam jsou taky na hovno. Ale, jak to chceš, kde je vrch, co je vrch? Kam? Tohle spod jednou vrch, jak to máš? Tam někam mezi stromy to pak vytáhnu. No tak to si vytáhneš sama, ne, hele. To jo, ale... To je hrozně lehká. No to bude, no. Já ale podívej se, Jituško, teď, hele. No. Hele, wow. No, no. Krásný, letní byt Jitušky. A jedna pěnězíče, Jituško. Na to si vytáhneš. Když si budeš dát jednou stranou, tak to nevadí, že bude ze spoda špinavá. A nesmí si otáčet. Když si budeš spod dávat takhle, půjď jednou stranou. Dobrý?
vnukem či táta je hodnej. Je. To uvidím, tak mu poděkuju. Jo, on tě má rád, má rád. Poděkuju mu osobně, no, no. Dobrý den, no. Já to teďka založu asi ne. Jak chceš? Můžeš no, větrat. Prše totiž taky, jo. To tak bude pršet, no. Já nevím, ale kdy. Je to tvoje tričko. Tvůj. Zejte za prši. Letní byt. Padne to, no. No, je to pěkná, no, ale já vemu a tamhle někam mezi stromy. Nechceš, Jitušku, chceš? Tady to jde, mlátí slunce. Chceš to zavřít, jestli to půjde? Je to jo, a pak můžeš i spodek teď nemusíš, i spodek potom si můžeš udělat tady, víš, ale teď nepotřebuješ. Až bude pršet, teď nepotřebuješ, jo? No, je dobrý. Máš tady pana Halimíždě, bude s tebou kámošit. Tak jsem rád, Jitučka má letní byt, má drací. Letní byt! Letní byt má Jitučka. Letní byt. Holky, makaj, co? Kočandy. Tak, já jsem tady večer a zítra bude oslava. Jo. Ty pak jdeš k Danovi domů? Ne. Ty kalotku mu zapomněl dát, jo? Já jsem dal to svoje tričko, rychlejzácky. To jo. Ale... To vyvěslo na záchodě. Co? To se vyvěslo na záchodě. Ty jo, to je hodný. Ale pak ty kalotky. Aha. Kalotky. Tak já jdu do Brzečku, jdu večer, jsem rád, že tady je klid. Tak je možná tu powerbanku. Dej mi to. Já ještě, dej. Já jsem myslel, že přijedeš až večer. Já jsem šel domů, aha. Tam mě říkala maminka, že má matraci. Aha. A tam, tak jsem udělal tu celetní sílu. Aha. Jinak nám bude utíkat tam do zapevní Německa. Pojď na powerbanku. Agrobanku. Ty nedojídáš. Jsem nechal kačenku, ona chtěla jeden hledlík. Kačenko! Dojdeš ten hledlík! To je studené. Je tady pořádek, krásný, čisto. Pořádek. O děti, on už hajínka. On už bere hajínka. No to už ty, když jsem přišel. Jitučka má radost, je má letní byt. Má mikinu a ještě bundu. Kdo? Bery. A je mu prej v zimu. Taky. Ale no. už má hladinku správnou. Já jsem byla spocená, než jsem přišel z deňáku. To jo? A než jsem šel na autobus. Tady jenom se sedáš, Jitučko. Nebo tady Maruško, nesedáš taky moc, víc? Podívej, Jitka se sedla, podívej. To z ní vyvaralo? Jo. To z ní padalo? Ne, padalo. Prsklo to. A jo? Ty to nevidíš. A jo? Já se na to sedla. Kdy? No minulý, jak jsem ji polívala s tím. Jo, to rozsedla? No jo. Prděle. No tak jenom tak sesílka, no. Jo. Tak sesílka, tam je to pak něco s tím vymyslím. Byla co, moc těžká. No, asi na tom skákala. No, na tom skákali právě dvě. Aha, jo. Tak mi dej to, agrobanku a já. Takže mám dvě čárky a to je kouno, už mě to... To do večera bude plný, podle mě. Jo. A ještě dobiju, tady tu už je to svizilka, co svítí. Aha. Ty tady nemáš takový vedro, ty ne. Že máš na sebou stromy asi. Jo. Ale ty nemáš příjemně. To mám, musím si jít do lékárny pro recept. Jo. Doktorka mě dneska poslala až teď. Aha. Ráno jí volám a ona mě to poslala až teď. O, díky. Tam máš tady krásně to, ty nemáš nic. Máš dobrý místečko, fakt perfektní. Tak, to máme. Maruško, jsem rád, večer se stavím. Krásné. Krásné. Tak večer se stavím, jo? Pa. Čau. Čau. Tak já jdu. Ty jo. Bude se znamená sexy house. Kdyby se chtěl vypráznit kuličky, tak za Jitučkou. Sexy house. Bude kde? U Jitušky. Aha. Sexy house. Žižáku, ty dneska musíš dát právo první noci. Žižák to dneska z toho vyzkouší, Jituško. Žižák dneska, ty takzvaně, jak jsi to říkal? Vyprcá ti dneska píču. Tak. Přivezu ti večer to světilko, jo? Světilko. Jo, dobrý, jo. Ty, já to bude skákat ten stan, blázni. Tak večer. Chválím vás. Je tady krásný pořádek, ty jo? Žižák, máš to na povel, progres. A děkuji Žižáku za pomoc. Jo, yes. Ty vole. Normálně se tady bavím. Takže Jitučka má svoje letní sídlo, ale stejně bude matraci tahat až do západní Německa. Nicméně, jak se tady bude pokračovat? Večer nebo evening. Bude Jitučka ve svém sexy house? Nebo nebude? Bude tam již přisát žížalák svým kladelkem a vkládat vajíčka? Uvidíme. Kdo tady bude v KO, protože dobrost má peníze? Uvidíme.
ty ale sleduj klasicky. Open. Dáreček. Šiška. Nemáš šišku? Šiška. To je zase mě. Dárkový pejsek. A my jdeme opening. A opět je zádu, předpokládám, Močálově, pan Spuřený s Mírou. Jako jsem viděl, jak jde ze zadu, kolem vlastně toho autodromu, směr tam. No ale, je to kousíček, že jo, odsuť. Takže musím ještě dát takové kázání. A my kačince, která už chtěla mít u sebe baráčku. Pokud sem přijde, ať mě někdo prozvoní. A já s ním budu už prostě hovořit velice klasicky, stručně a jasně. Protože s ním to nějak nejde. Naposled jsem zakartíroval Kládičkovi, ještě s tím druhým, a odmítal odejít. Takže po, řekl bych, confrontation tatínek se synem odešel. Od té doby tady nebyl. Ale víš jak. Měl v ruce nějakou kolu, a to určitě nebyla kola, tak asi půlka. Takže víme o něm, ale opět je tady prostě. Poblíž. Takže musím tě všem říct. To není ani látička Ondra, že jo? Kde případně dozešel. Uvidím, že tady bude, ale tady nebude. Sexy house. To je stoušek. Já si myslím, že kdyby jsem šel přímo, kdyby tady byl. Jsi sám? Potom jdu v trapu. Či... Já potřebuji mluvit s Kačenkou, s tebou taky potřebuji mluvit. Vytušky se to asi moc netýká. Jituško, mám to asi 3 hodiny nabíjet, se furt to je červený. Já to nechám úplně do plnejch. To nevadí. A bude to být zelený. Stejně málo kdy rozsvědčím teďka. Jo, už jsem tam byla? Zkoušel jsi tam baráček? Nebo to? Ne, ale teď jsem zjistil, že to je zasvítá sršvej normálně. Co teď? To já nevím. Kdybych ti představil barák. Prosím tě, pan provazníček je opět tady, tam vzadu. Provazník? No, jo. Už tiská. No, předpokládám, protože šel takhle zezadu a měl něco v ruce, nějakou jako kolu, nebo jestli to bylo víno. Já mám dojem, jestli tam není dokonce ty cená, protože jsem neviděl dneska nějakou ženskou, šel to šel úplně možný, napad, to je možný. Jestli tady někde není ty cená. Moc tam mi tučko nechoď, jo? Tak Kačenko, hlavně pro tebe. Pro tebe mám zprávu důležitou. Pro všechny, ale nevím, jestli pro tebe, Kačenko. No, víš, proč jsem tě minule vyhodil? No. Proč? Ano. A ta močka, pochcaná, no. Před chvílej, možná 15 minut, šel takhle zezadu, jak je autodrom, měl v ruce nějakou kolu. Co to tady je? Co? Za to rádio. Je, Juri. Jsi koupil? Já nevím, co to a to, že tady dlouho má, to má Jura, a to, že dlouho. Šel tady dozadu, předpokládám, že je zase vzadu. Pokud sem přijde, musíte mi zaprvé někdo prozvonit, to je jedna věc. A za druhý... Já nemám na tebe číslo, pochopíš já to? Já mám. Tak ale... A za druhý, nevezme, že doufám do baráčku. No a náhodou. No aby ti mi to zabrala, abys to věděla. Provazníka. Jasně. Proto jsem vyhodil s Ondrou. No, jo. Protože on si tam sed, abys mi řekla Kačenka, že chce, aby tam byl? Ten největší močka všech moček. Já jsem ho neviděl ani nepamatuji. No já jsem pak viděl, jak se na kvartí jdou sem, Kládičkovi, a že mnou neodejde. To jste bylo? Takže s takovým druhým s tím Slovákem. Já vím. Takže kdyby se tady zjevil, třeba ne, protože já jsem s tím minule jakoby velice svižně pohovořil. Ale už se budu hovořit víc a víc svižnějc. Jenomže pak ta svině, aby se nemstila. No právě. Víš to, oni jsou kde na rotundě všichni? No. Já na tundu. Ty se bavěj. Já jsem viděl dneska ty čáka nám, že nevím, to bylo. Tak ty tam s nima taky. No, oni tam budou taky. Ráno. No, to jsou všechny takové močky. Ale protože... oni můžou být tady někde mít stáno. Ty říkáš, že tam třeba jenom štísko, to je jeden den, tam... ale druhý den bude další nic? Tak jak moček. Zavřeli asi. Koho? Jak to? Nevím.
Měl nás tu, jak ho hledali. Kde ten? Ježiš, oni s ním přišli? No. K vlastní Mourov? Ne, oni asi mají. Přiš na rotunu. A vrátili se od té doby? Ne. Asi půl hodiny nebo hodina to odešli. Jo? No. Beránek Darínku je ten o tom. Já se mi podívám. Já teď všechno kuboru. Kdyby jsem šel? Nevím, psychopatek. On neviděl, víš, tam očka, on neviděl. Nevím na tom, jak je Láďa. Když se podívat. Kdyby jsem šel, tak on už tady bude. Šel takhle se zadu, já předpokládám, že on tam nebude, spadni ve sám. No. Tam jsou nějaký stany. Ale že už seš tady. Tam je jenom štízko vzadu. A tam je jenom jeden stan? Jo. No tak jestli k němu se nakvartírovat. A jestli ho odvezli, tak mu zabere celá stan? Neodvezli ho ještě. Jsou... A už se ho dostarali, tady byli policajti, kde ho hledali. Štízka, jo. No jo, to budeme nic, no. To bude nástup. Já to ještě tady řeknu. No ještě Ládíček, jo? To bych tady měl nakvartíroval. Fuj, to jsou chcanky. A zase chcanky. Jsi za ten osmým. Dobrou. Jsi na tom v pohodě? Jo. Co by tam dělala? Fakt? A na 100% nebo jsi šlo zahrát? No, ty jsi asi mutoval ten provazník, už tady ta močka. Já ho neznám. Neznám, to je taková močka. No nic, to by předpokládám, že nepůjde, když to. Potřebuješ něco vzít, tu barvanku tu dáme zítra, budu máš, všechno máš. Jo, všechno mám. Dobrý. A zdraví? Zdraví je dobrý, hele, a co děláš zítra? Tak nějak všechno. Ale já nebudu. Já nejdu doktoru, já na to seru. Máš jít doktorovi? Jo. Na nádraží máš jít? A v kolik tam máš být? Ne na nádraží. Tam jsi byl? No tak jsme byli jsme. Do nemocnice, a v kolik? Ne, tady u toho, co mají ten azyl, u ty doktorky. Jo. Tam máš jít tady zase? No zase nějakou právou, a já žádnou zprávu nemám, to ať tím pošlou. Jo s tou zprávou? No je to dobrý. No tak jestli jenom kudy zprávě, tak oni se pošlou mezi sebou. Že jo. Jinak to nemáš šít, jenom kvůli ty zprávy, jako? Jo. A jinak se je v podátku. Kdybys potřeboval, tak já tě můžu odvíct, jo, ale... Ne, jestli takový zprávy jenom, tak to si napošlou, ne? Jo, dobrý, tak jo. Jo, tak kdyby něco, tak tam odvezu. Jo, čau. Tak. Dobrý. Jsem zvědavý, jakým přijde stavu zítra. V 10 hodin vyzvedám psychodana, Čenčela tam má kalhotkový den a potřebuje kalhotky. Psychodan, no. Ale narozeniny má teda. No já vlastně, nějaký ne. Speciální vajeno si koupí. No a musím mě přivést tu sklenici plnou. A sklenici? A já předpokládám, že koupím asi vodku, ne? Džusem. Hm? Koupím vodku, džus. Ona si prachy má, tak spíš jenom symbolicky. A co jsi chtěl říct? No, hodnou by tomu močku, kdyby jsem přišla, aby se ho nebral k sobě do baráku. Ne, náhodou to jde. No. Kdyby něco, ty mě můžeš prozvonit? Já tě nemám můžu, dej mi číslo. A ty máš klenit? Já mám, já tady. A ty máš mobil? No. Jsi koupil zase? No. Já ne, mě to koupila Kačinka. No, a za kolik? Za 400. A mobil za kolik? Říkám 400. A kredit? A kredit. No. No zase volá zase kredit. Volal mám... jsem ti. No ne, že si vyvoláš, když nevím. Já jsem říkal, že... Nevíš číslo. Ale víš, potřebuji mobil, kdyby si tady něco dělo. Ať tam máš číslo, říkal jsi na mě. Nemám. Aby jsi mě volal. Já mám číslo, mám nabitej mobil, no. Když mě prozvoní. Ty jsi dnes právě, aby jsi mě volal. Ale proč se bude volat, a to nechci, aby ti číslo. Já ti nebudu volat. No, máš tady to? Já to máš. Připni nějaká. Já to máš. No, dáme se. Známe se, Libor se nás bude volat stokrát. Ano, to je no. No. To jo? Ne, to... Nikdo není. A teď je pokřik, hluk, a co děláš ty? Do večera. No ne, teď vždycky se stěžovat, ne? A sejíš tady se všema. Ty jo, tak to asi oni moc měst nebudou mít zase, vidíš, takhle jdu. Dneska Štízko hledal ráno, já jsem tady nebyla. Štízko? No, dneska ráno tady byl, ale... No, ale to tady je ještě. Je tam žižák? Aha. A u něj dneska ten hnusný ten záchvat. A už je v pohodě. Jsi dobrý?
Oni jsou prý někde na rotundě, jo, všichni. Jo, jsou. Myslím, pan provazník zachcany, šel asi tam dozadu, jo. Ty máš na mě, máš kredit? Jo, no. Kdyby něco na mě prozvoň. Jo. Jsem tady v cukoletu. Tam člověk nemá co dělat. Jo. Jo, teďka bude to, jestli štiska se brali, tak on je sám, jo, takže... A co já to chce, když jsem přiloze, já jsem povozím velice rychle slušně, mě znáš? Jo, mít a... do konce měsíce nástup a vyslal jsem na to. A zda přijdu tady ještě tak na desítku. Psychodan chci ty kalhotky. Já bych tu klasickou vodku koupil. Ty budeš tady, jo, někam nejdeš? Budeš tady? No, klasickou. Můžeš úplně na rotundě. Ty se užívaj, ne? Dobrý, tak jo, čas. Žákos. On nemůže pít do prdele. Tam to si vypněte, to je zbytečné z toho. Energie. To si hrajete, nebo to máte furt jakoby, to svítí? Ty to blíká, hele. To je Jurovo, mi to... A tak vypnou to někde, ne? Je to furt jakože... Já nevím, jak si to vypnou. A to je co? To je rádio? FM tenure. Line in. To je reprák. To je reprák, a tady jde off, ne? Tady, hele. Off? Hele, už to je vyplý. Ani tady nechal fláky na zemi, jo? Jsi to nedal ani do baráčku? Juri. No já vím, má to jako hodnotu? Kačinka, má to jako hodnotu? Ano. Zde má hozený, tak co s tím? Já nevím, na zemku. No, na zemčinu. Já to. Já nechci. To pak bude hledat, když to dám na stůl, přijde nějaká močka, bude může to ukrást, já nevím, co s tím. No, když si mu to dáš sobě do baráčku třeba. No. Taky. Rotunda, to je Sebránka, je. Jo. Kačenka. Kačenka. Kdo má to? Ale to u nás už nepřijde, protože to oni napadli viděl. A to by tady bylo. Ale jestli tam bude sám, tak je možný, že napadá taková pičovina. Já si pak budu muset hovořit víc a víc svižnějc, až to bude nejvíc svižní, co existuje. Kačera. Jo, to je kačer. Security. Škoda, že ten Ondra je v trapu, ty vole. Škoda, že ten Ondra, ten byl taky vole z Bastio raz dva. Kurva, ty vole, to mě sere s tím Ondrou. No, ale ve městě se musel flákat, ne? Jo, on to má pěkný. Ale je tady, víš? Ale jakože tady je v Pardubicích, že jo? Ale... Pícák, sajer... Ale od té doby tady nebyl, ne? Ne, jasné. Od té doby tady nebyl, ne? Já jsem ho neviděla od té doby. Jak on ví, že kdyby si že jsem takový, víš, trošku pechovej. Dneska jsem dala to. Máte pořádek, máte dobrý to máte. Skoro jsem dala tomu, chtěl. No. Jsi koupil? Nedala, no, chtěl jsi říct. Určitě jsi mě nedal, ale. Co ráno jsem ti dala 10 korun. Jo. A ti říkala, že ti řekne, že jsem dal. Ne, já jsem to. On to si se vymlátí. Ne, já jsem dal, víš, on jel na vás budek, jsem mu dal, víš. Jo. Viktor. Já jsem mu taky chtěl. Ty jsi mu dal tisícovku? Nedal tisícovku. Kolik? Kolik jsem dal? No nevím. Tisícovky. Já jsem mu taky slíbil. A ty tisícovky máš kolik? Kolik tam máš? To je 8, 9 tisíc. 9? No. To je 19 za stropu od včera. Jsem nakupu ročně. 1900 za den. Takže to je, počkej, devítka. To je 4, 5 dní. Než odleče nemáš ani korunu. Ale ty jste bože, o tom ani nevíš. No, věř tomu, že nemáš ani korunu, než odletím, věř tomu. Budeme muset pak napsat, jo, a já něco mu poslat, já jsem to dobrý, slibila. Dobrý, asi snad nepřijde ten dobytek. Dobrý, zejte přijdu i tu škoto. Ty, já si tam půjdu, tak přijdu. No? Má na tebe čísla, ty jo. Tak ty máš také nevíš číslo, ne? Já nemám tu. Já nemám. Mám ho dát? Ale jsi mi budeš kvůli pičovinám. Dej mi telefon. Kde máš telefon? Kapse. Já tam dám. A jestli mi volat kolik pičovin nám bude? Nebudu, jenom nevím. Tak nebudu mě stejně žádný prachy nemá, takže bys to vždycky volal, že potřebuje prachy. Ne. Potřebuje dohodu ní na všechny peníze. Já mám pičoviny. Peníze u kačenky. Já vím. No to koliká tady už to je mobil? Tak počkej. Dobroš, máme to. Já jsem tam na dálku. Tak máme to, když sem půjde a bude pičovin, tak mě prozvoníš. Já jdu kačenko, jo? Nebo prostě tam má napsaného, kdyby něco Aleš. Jo. Aleš mi tam má napsaného. Jo. Jak tady váčíš? Pořád je, no, čisto? No. Ty spíš tady nebo? Ne, tady. Na zemi je lepší, jako jo. A to je taky teplo, viď? Je, no, je teplo. Tak to jde, ale přes den, no. Jo. Dobrý, kdyby něco, tak jako jsem tady v tu kvaletu, jo?
Ty to víme, já jdu koupit nějakou vodku. Ale já už musí poslat balíček. Ano, ale napsat mu normálně dopis, můžu, ne? No tak, no. To já jdu lásku, ty tam všechno. Já domluvám s volama. Já jdu. Normálně mu pošlu dopis, tak. Neposlouchaj mě, co ti říkám. Známky jsou platidlo. Tak, víme. Dneska nebudeš mi, to se mi řekli, že si to nebudu dělat kraviny. Teď nemá směřovat, takže ty bude tady sklid. Tak kde tam přijdu? Ty jsi mu napsat můžu, no tak. Kde se přijdu, když tady nebudeš, tak se tu někde nechám. Já musím na pracák, já. Zítra? Jo. Kolik jdeš? Jdu ve 3 hodiny, ale já musím ještě obíhat to. Já přijdu po 10, když tady budeš tam říct světilko. No možná budu, možná nebudu. Můžu jako víš, zprávu hodit do toho? Doktorice už zase, že možná zprávu nedostal, Lábuš. Že mě tam zítra bejt, ale že zase zprávu nedostal. A co má žáv, ještě má prachy? Prejla do psovouče. Za Martinou, nevím. Myslím si, že šla do herny. Má u mě 10 ještě, schovanou. Tak pár rybě se prozvánějte. Kdyby tady přijel pan Močál. A ty nejbej sršaň, nechyj tušku ty sršňáku, nechyj bejt. To je, víš, močka sršaň. No nic, ale víš jak, je tady Pohlíš. Aha, pak to jde. Kde to jde? Kde jsem jde? Fanoušek? Ne. Moment. Tak, a pak tady scháněl nějaký vodní plochý rybář. Říkám, tam jsou krazání močále, tak tomu se teprve projít. Tačíme. Dobrošku se, takže doufám, že tady bude klid. Pokud ne, tak asi víme, že jsem trošku prchlivý. A někdy i víc. Takže země večer přijde v totálu. Nic, a takový vodkost a... No, a pokud jsem dneska už nepojedu, doufám, že ne. Tak zítra se náš psycho Dan. A happy a birthday, Čenčátka. A jde půjde další jíros. Přiš! Psycho Dan. Jede Dané obě? Ty vole, takže obě nejedu. Pojede prostě do Jaromě. Já mám jenom... Nejedu, já musím být na prcák. Vždycky pojede místo mě. Ne. Ne? Já prostě budu jenom bebe. No. No tak můžeš je poslední noční, nočníčkem. My jsme domluvili na příště se domluvili. No ale už začínám, už se volizou. Ty vole, já ti vrátím 10 krát. Joj, pojde. Ne, ne. Půjdu jedna z ryby, vole. No, co to je? Voila, Jebej. Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe.